Rád bych vás pozval na kurz Úvod do degustace vína, kde se samozřejmě naučíte, jak správně degustovat víno, jak víno poznávat ze stránky vůně i chuti. Ale samozřejmě také ochutnáme mnoho vín, které pro vás nebudou možná úplně pozitivní, budou mít nějakou chorobu a nebo vadu, ale já si samozřejmě sám myslím, že je potřeba se učit od tady těchto základů, abyste potom byli schopni správně vybrat dobré víno a abyste vybrali potom víno, které vám bude chutnat. Takže se na vás moc těším 30. března v sobotu v táboře a jak jinak než na zdraví.